lidi, vítám vás u dalšího dílu ze hry Minecraft Pocket Edition a v dnešním díle vám chci ukázat, že budu točit nejen z Minecraftu, ale i z jiných her. Budu natáčet ze Survival Craftu a jiných her, která pokud mi nějaké poradíte, protože já mám hodně málo her, já hrozně málo hraju her, já nejsem ten člověk, který by pařil pořád dokola. Já jsem spíš ten člověk, který je rád chodí fajn tak a prostě budu natáčet vlogy jak zvenku, tak budu natáčet vlogy z domu a budu se to snažit nějak zlepšovat. Kameru si možná koupím, neslíbím, že si ji úplně koupím, ale pokud budu hodně na mamku a sestru a budu si šetřit peníze, no tak bych mohl si koupit kameru aspoň za nějakou šuntku, aspoň aby teda bylo lepší teda to video než přes mobil. A budu si muset koupit mikrofon, nějaký osvětlení a budu muset točit na své palandě, protože chci, aby měla moje mamka taky klid, nebo budu muset natáčet v obýváku, no tak to není o nic lepší, bude mě tam každý rušit. No hold nemám kde jinde než venku, když tak. Prostě mě uvidíte venku, možná nějaký mý kámoši budou znát důvody, proč jsem venku, ale neříkám, že budete vidět, kde jsem, kde bydlím a ne, že mě přijdete vykrást. Protože vím pak, kdo to bude. No, to je jedno. To je úplně, to je bažinaté pole. Fakt, tak velká bažina se mi zdá. Počkat, to opravdu jako? No, opravdu? No, vidíte to sami, že? Vy to vidíte, ne? Počkat, já se musím zlítnout trošinku a udělat si pohled. Tady? Ne, tak. Jo. Je to vidíte přece, že je po celém je bažina, opravdu bažina. No, vidíte, že tu je bažina, no, tady bych se k ní usínal, kdyby tu nebyly vyčky. Což už jsou v těchto dílech vyčky a já nerad vyčky, protože já jsem sice už 2 zabil. Normálně v kreativu, asi kamenným mečem, bez brnění, bez všeho. Zase jsou slabí, ale zase z nich padají poušny a to se hodí mně. A mě budou sem skákat tyhle reklamy, já bych musel si vypnout Wi-Fi, no a to pak nechci. Ale ovce, no to bych si mohl připnout tenhle svět do survivalu. Ale já nechci, protože já survival je jako, jsem tam. S těmi survivala mám, a jak jsem říkala o té kameře, no tak prostě slyšeli jste, pokud budu snažit se ve škole, což docela se snažím, takže mám docela jedničky, tak budu dostávat peníze. Za peníze to si každý koupí, co chce. Já teda měl naplánovaný, že bych si koupil dalekohled na léto, protože padají hvězdy, že jo. A moje sestra to chtěla vždycky vidět, teda ona je starší jak já, je jí 18, no vlastně 19, bude jí 20 tenhle rok, no. Bych mohl natáčet s ní vlog, ale bude si myslet, že vypadá jak debil, no tak bude namalovaná jako vždycky. Budu to muset si ještě domluvit, protože nejsem tak rychlý, já prostě ty narosty budu snad se vám to tolik nelaguje, já to budu asi muset zase vypnout trošku. Ne, jenom tady vidím. Tu se takhle nechci to mít, počkat, já to chci.
takhle. Na tu polovicu. No, tak. Jak říkám, budu točit vlogy s Míšou, Zeptám, vím, jak vypadá, nebudu vám to ukazovat, no, nechci být iluminát, no, stejně není, už byl jednou na vlogu, takže Zepto má 23 odběratelů, já jednoho, na starém kanále asi 6 nebo 7, já nevím kolik, já jsem na něj nekoukal. Už nenatáčím na ten druhý, jelikož prostě nechci. Asi hlavně už jsem zapomněl heslo, no tak jsem úplně retard. No, vždy. Není tohle jako informačka, tohle vám oznamuju, možná půjdu teď hrát zase, jo, asi bych mohl. A tohle videa moje by neměla trvat max by měly trvat moje videa aspoň takových 12 minut, maximálně 14 až 15 minut přesných, protože nesmím pořád natáčet víc jak na 15 minut. A já prostě to nedokážu prostě koukat pořád na to, já teď nevím kolik začal, takže bezvadný, protože si teď začnu mnohem dřív, no tak nic jsem do toho v háji. Už jsou tu ty halloweenský skiny, sakra. No, nic, ale budu přemýšlet ještě do té doby, že prostě budu hrát jiný hry, jako je třeba Space Agent, to by vás mohlo bavit. Teď kameru háda nebudu pouštět, protože byste se lekli a dali by mi dislike, protože jsem zrovna vstal. Nebo já vstávám v 5, takže před hodinou jsem vstal. A napadlo mě, že natočím pro vás video v 5, ne, dávali South Park. Takže dnesky ho koukal. Vím, že prostě to, no, tento nonc. Zrušené. Abych to mohl. No prostě. Je to spíš taková informačka. Protože mě si jak moc ráno nechce hrát moc her, protože mě volá moje matka zase. Bezva. Takže počkejte. No. Jo. Čau. Hodně. Čau. Omlouvám se, tak tohle mám každý den. Kdo by tohle přežil, napište do komentářů, kdo by tohle nepřežil, taky napište. Stačí, já bych to nepřežil, já bych to přežil. No jo, ale vy byste to nepřežili, pokud by vám bylo 12 let a volala vám matka furt. Každý asi 10 minut, no tak 20 minut skoro školy tam nemůže volat. Mi zapomněli ještě telefon. Dokonce vyučování. Přemýšlím, o čem mluvit, no. Já jsem mago. Já si prostě nezapnu tu Wi-Fi, když mi někdo píše. Ukaž ty. Vlog, jo. Tohle vlog mi někdo psal, jo. Aha, už mám i 2 odběratele. 3 zhledný. Momentík, abych se chtěl. Já nic nepsal, jo. Žádný komentáře, počkat, cool vlog máme. Má to představit.
Já shlednutí, ale tak asi už začínají mi dávat lidi odměry. Vy mohli jste mi dávat trošku odběru, protože já prostě nebudu natáčet, prostě pokud neuvidím od vás podporu. Snažím se pro to, co dělám nejvíc. Natáčím asi 11 minut. Ne, to je jedno. Já se s váma tímto loučím. Tímto videem bych vám jenom chtěl říct, že jak budu natáčet, co mám v plánu a to. Takže já se tímto s vámi loučím a zatím zdar.